Vítáme vás u prvních uniudálostí tohoto semestru. Dnes s Magdalenou Jandovou. Univerzitní dění neutichlo ani v létě. V červenci uplynulo 200 let od narození zakladatele moderní genetiky Johanna Gregora Mendla a k oslavám výročí se připojila i Masarykova univerzita. Oslavy jeho životního odkazu započaly už loni v létě zkoumáním jeho genetického materiálu a vyvrcholily v červenci Mendel festivalem. Univerzita patří i těm nejmenším. Letos v srpnu se po dvou letech vrátila Masarykova juniorská univerzita k prezenční výuce. Začít studovat na MUNI mohou nyní děti od 9 do 18 let. Do projektu se zapojily všechny fakulty univerzity. Prázdnin využila i správa MENS a kolejí. Vysokoškolské koleje Vinařská se tak dočkaly rekonstrukce. Studenti se tak začátkem nového semestru vrátili do zcela nových pokojů. Ve Winning Group aréně to začátkem října žilo naplno. Své síly v hokejovém souboji univerzit poměřili hráči HC Muni s Cavaliery VUT. Na tuto odvetu čekali diváci víc jak půl roku. Tyto hokejové derby přilákaly i rekordní počet diváků. Tentokrát se ale akce musela obejít bez klasického průvodu ke stadionu. Okolí brněnské arény se zahalilo do modročervených barev. Zrušení průvodu nebylo pro řadu fanoušků překážkou. Právě naopak. Tento rok dokonce zvládli pokořit i největší návštěvnost v dějinách arény. Zaplnili všech 7700 míst. Událost vyhrála i ocenění nejlepší sportovní zážitek podle Sport Alive Awards. Teraz sa nám daria veci, ktoré sa nedaria napríklad ani extraligovým týmom, čo je to napríklad počtom vypredaných miest a podobne. Takže dúfam, že sa nám to bude dariť akoby aj do budúcna posúvať stále tú show, posúvať stále ten zážitok pre tých fanúšikov. Tá atmosféra je natolik specifická, že to tým klukom dokáže svázať ruce toho golmana, ten má proste betonové nohy. A nejde se dostat do toho zápasu, nejde se do něho dostat. Souboj na ledě nesváděli jen hráči, ale i fanoušci. Mezi třetinami se zástupci obou univerzit utkávali tváří v tvář a snažili se urvat body pro svou alma mater. Za soutěžící mohli například v klasické táborové hře židličky, v závodu na tříkolkách či ve šplhu na pivní pyramidu. Oproti minulým derby se ale poněkud změnilo složení týmu HC Muni. Ostřílení matadoři totiž buď přestoupili do vyšší ligy či zahraničí, nebo své studium na univerzitě dokončili. Měli jste v týmu nějaké nováčky, byla na nich nějak poznat nervozita? Nových kluků tam máme poměrně dost. Jsem rád za toho, jak se začlenili do toho týmu. A samozřejmě je to pro ně první zápas před takovou návštěvou. Prvním dvěma třetinám jasně dominovala Masaryčka. Po druhé třetině byl tak stav 4-0. Jak hodnotíš dnešní atmosféru tady? Tak já si myslím, že atmosféra se povedla úplně skvěle, všichni si to užíváme, fandíme jak o život a hlavně vedem, že jo, 4-0, to už se nespamatuju, takže v pohodě. Takže naprosto spokojený s průběhem zápasu. Naprosto, jsem úplně v klidu, myslím, že vítězství je v kapse. Ve třetí třetině se ještě VUT snažilo utkání otočit. A co říkáte na průběh zápasu? No moc se nám nedaří, ale to nevadí, pro VUT všechno, budeme fandit až do konce. Takže věříte v dobrý konec ještě? Jo, to padne, třetí třetina je naše. To se však nepovedlo a konečné skóre se zastavilo na stavu 5-2 pro Masarykovu univerzitu. Odbytím konce třetí třetiny ale zábava zdaleka nekončí. Těm, kterým zbývá alespoň ještě troška energie, tak jdou pokračovat sem na afterparty do Bobby centra. Pro Muni TV Marian Schuster, Livia Lukáčová a Nikola Fuchsová. 100 let. Tolik oslavila botanická zahrada Přírodovědecké fakulty. V jejím areálu se na ulici Kotlářské nyní nachází přes 5000 druhů rostlin. Nejstarší zahrada v republice, přímo u Přírodovědecké fakulty v srdci Brna. Původně tu ale být neměla. Místo u konečného náměstí bylo improvizorní. Kvůli městské a univerzitní výstavbě se prostor pro venkovní sbírky neustále zmenšuje. Dřeviny i některé vzácné rostliny se proto sázejí po celém areálu na Kotlářské. Opatřeny jsou štítky z názvy a popisky. Mimo vnějších expozic návštěvníci mohou prohlédnout i 6 skleníků, které byly vystaveny před 25 lety.
Podle zahradní architektky Hany Ondruškové se v zahradě momentálně nachází přes 5000 druhů rostlin. Sbírají také jejich semínka, která si následně bezplatně vyměňují s jinými zahradami po celé Evropě. Kromě botanických nadšenců z řad veřejnosti, expozice pravidelně navštěvují i všechny typy brněnských škol. I like it very much. I didn't heard of it before, because I googled it, what can I see in Brno. And I really love plants, and so I think this is something really special, and yeah, very nice to see. My jsme tady s dětmi poprvé a jsme tady vlastně na takové exkurzi, protože ta dcera je v první třídě a je na domácím vzdělávání, tak tady mám exkurzi a já si tady kreslím. Snažíme se tady napodobit podmínky tropického deštného pralesa, udržujeme tady vysokou vzdušnou vlhkost a vysokou teplotu celoročně. Máme tady rostliny, které jsou právě velmi náročné. Snažíme se mít tu sbírku pestrou, aby jednak představovala i pokojové rostliny, které se běžně pěstují, ale také je tady sbírka užitkových rostlin. Máme tady banánovníky, kakaovník, mango. Z těch dalších užitkových rostlin potom tady nám krásně nakvétá bavlník, takže ukazujeme i studentům, jak taková rostlina bavlníku vypadá. Ukazujeme i plody, z kterých potom se získávají vlákna a tká se oblečení. Vždycky se také zmiňujeme o ekologických aspektech pěstování tady těch užitkových rostlin. Jednak tedy banánovníků, které se pěstují na velikých plantážích, jinak tady máme i cukrovou třtinu, která se také pěstuje ve velkých plochách a je velmi náročná na vodu, takže tam ty ekologické aspekty jsou o tom, že právě ta veliká spotřeba tady těch exotických plodů a rostlin vede k likvidaci těch původních lokalit právě tropických deštných pralesů. Jinak z těch rostlin, které jsou užitkové, tak tady máme pepřovník, z něj tedy se získávají plody pepř, to známe jako koření. Pak tady máme vanilku, to je popínavá orchidej. Nám teda tady moc nekvete, ona tady má příliš mnoho světla, ale v historii zahrady vykvetla i teda měla plody. Jinak z těch užitkových rostlin pak je tady kakaovník, je tady papája. Takže tam papáje sklízíte? U těch rostlin, aby vytvořily ty plody, tak oni jsou velmi sladké a ta rostlina potřebuje velikánskou listovou plochu, aby vytvořila dostatek cukru pro ten plod. Takže my tady papáju nesklízíme, protože ji musíme seřezávat. V roku 1992 začali zakladatel zahrady Josef Podpira a její první vedoucí František Jirásek s pěstováním největšího leknínu světa, Viktorie Královské. Tuto majestátní rostlinu si návštěvníci mohou prohlédnout dodnes. Každoročně je vysazována na Mezinárodní den žen. Další zajímavou rostlinou je citlivka stydlivá, která sklopí lístky, když se jí člověk dotkne. Patří k rostlinám, které se hýbou tak, že je to pouhým okem viditelné. Jinak v současné době je strašně oblíbená poková rostlina Monstera, je velice módní teď. No a většinou jsou takový jako chcípáčci. Další skleníky obsahují sbírky kapradin, cykasu, vranečku, kaktusu i sukulentů. Ve sklenících objevíte i skameněliny, nerosty, modely hmyzu, záhonky léčivých bylinek či masožravky. Máme tady rostliny, které loví aktivně. To je mucholapka podivná, to jsou tady tyhle ty známé lístky ledvinitého tvaru, které se proti sobě zcvaknou a tu kořist chytí mezi ty dva listy, potom ji stráví pomocí enzymu. Pak jsou tady rostliny, které loví pasivně, nalepkavý list, to jsou tady ty tučnice, rosnatky, to jsou tady ty s kapičkami na listech. A pak jsou to rostliny, které mají pasti. K tím patří tady ty špirlice a láčkovky. Některé z láčkovek dokážou ulovit i malého hlodavce. V zahradě je samozřejmě nepřikrmují ničím jiným, než běžně dostupným hmyzem. Vědci z Karlovy univerzity v masožravkách objevili enzym, který dokáže trávit lepek. Objevila se tedy šance pro léčbu celiakie. Nacházíme se v palmovém skleníku, kde máme sbírku subtropických rostlin, čili jak název napovídá, tak jsou tady palmy, ale máme tady i citrusy, máme tady celou řadu rostlin, které lidé znají ze svých dovolených. Mnozí zaměstnanci práci v botanické zahradě zasvětí téměř celý život. Každá rostlina pochází z jiného prostředí a vyžaduje jinou péči. Proto pouze opravdu zkušení zahradníci dokážou takovéto druhy v našich podmínkách pěstovat. Botanická zahrada navíc od 21. března nabízí ukrajinským občanům vstup do všech svých prostor zcela zdarma. Promuny TV, Klára Šotková, Lucia Farkašová a Alice Holáňová.
Novou děkankou Pedagogické fakulty pro období 2023 až 2026 se po jmenování rektorem stane Simona Koryčánková. V současné chvíli působí jako prorektorka pro záležitosti studentů a absolventů Masarykovy univerzity. Ruský historik Andrej Zubov míří do České republiky. Uznávaný politolog, religionista a historik bude vyučovat na Masarykově univerzitě cyklus přednášek o dějinách Ruska 20. století. Po letní odmlce jsme se v plné síle vrátili i na naše sociální sítě. Nejaktuálnějším tématem je teď dlouho připravovaná série TV na Muni TV. V ní na vlastní kůži postupně zkoušíme různé sporty, které si studenti Masarykovy univerzity mohou díky Fakultě sportovních studií zapsat i jako povinné tělocviky. Víc už vám ale o tomto tématu řekne sama redaktorka Natka Lohyňová, kterou vítám ve studiu a která vás celou touto sérií od začátku semestru provází. Naty, jaké tělocviky už jsi vyzkoušela? Tak okrem tých tradičnejších, ako napríklad volejbal či basketbal, som si vyskúšala žonglovanie, tai chi, zumbu alebo kickbox. No a do budúcich týždňov už pripravujem plávanie, systému alebo SM systém. Takže ak náhodou neviete, aký je medzi týmito športami rozdiel, tak nezabudnite sledovať TV na Muni TV. A zeptám sa, jaké bolo natáčení? Nebáli sa ostatní studenti kamery? Tak samozrejme, snažíme sa rešpektovať všetkých tých študentov, ktorí nechcú byť súčasťou videa, ale musím povedať, že zatiaľ sa mi to nejak veľmi nestalo. Samozrejme, niektorí nechcú ísť pred kameru na rozhovor, ale vždycky sa nejaký dobrovoľník našťastie nájde. A tým, že som súčasťou tej samotnej telesnej a samotní študenti sú v zápale hry, tak tie kamery ani nevnímajú. Mm-hmm. A jaký máš názor na celý tento koncept videí? Pomohlo by ti to, kdyby si je videla třeba před nástupem na vysokou školu? Pomohlo by ti to s výběrem? Tak určitě nielen pri nástupe, ale myslím si, že pre všetkých študentov prvého, druhého alebo tretího ročníka, keď si náhodou ešte nevybrali, akú telesnú chcú, tak nielen, že im to pomôže vo výbere, ale keď sa napríklad rozhodujú, že napríklad chcú si zapísať tai chi a nevedia úplne, čo počas toho semestra sa budú učiť, tak práve preto ja si tú telesnú sama vyskúšam a potom v tom videu uvidia, či ich to možno bude baviť alebo nebude baviť počas celého semestra. Ja ti moc ďakujem a jen pripomínam, aby ste nás na našich sociálnych sítích sledovali i dál, pretože mimo reportáží pro vás pripravujeme i řadu rozhovorů. Dnešní události jsou u svého konce a my se s vámi loučíme. Přeji pěkný den.